My vás vítáme u dnešního tipu na výlet. Stojíme v Loučné pod Klínovcem, nejzápadnějšího a nejmenšího města Ústeckého kraje, které je známé jako středisko zimních sportů, ale my dneska nepůjdeme lyžovat, ale půjdeme na pěší výlet na Meluzínu, čtvrtou nejvyšší horu české části Krušných hor. Takže jdeme na to a jdeme po stopách nejznámějšího krušnohorského malíře Gustava Zindla. Tak vylezli jsme první kopec a jsme na takzvaný Bídě, což je nad Loučnou pod Klínovcem, a tady za mnou je dům, ve kterém dožil zdejší slavný malíř Gustav Zindl, který tady vedle mě momentálně tvoří v aplikaci Živý hory. A my vyrážíme dál směrem Meluzína. V tomto domě by mohlo v budoucnu sídlit muzeum Gustava Zindla. Majitelé žádají o udělení památkové ochrany. Když naleznete takhle na silnici bobek, z kterého čouhají chlupy, tak to může být vlčí bobek. A to znamená, že jste na stopě vlčí smečky, která tady po Krušných horách pobíhá už od roku 2017. Máme za sebou svěžnou procházku z Loučný, asi 200 výškových metrů, a blížíme se do finále. Tady odbočujeme k vrcholu Meluzíny. Čeká nás 15-minutový stoupání a jsme nahoře pro dnešek. Meluzína je nápadný skalnatý hřebet zhruba 700 metrů dlouhý a 250 metrů široký. Bočí hřbetu, který se nad okolní terén zvedá asi o 40 metrů, i vrcholová plošina jsou poseta četnými skalami a balvany. Meluzína je nejrozsáhlejším přírodním odkryvem metamorfované horniny eklogitu v Krušných horách. Jedná se o velmi těžkou, kompaktní horninu s vysokým obsahem křemičitanů. Jinak řečeno, je velmi tvrdá a ostrá, dejte si pozor. Ještě v roce 2008 bylo vrcholové plato Stolové hory holé a koukaly z něj jen skaliska. Poté ale byla plošina zalesněná a dnes je jen velmi těžce prostupná. Sestupujeme z větrního vrcholu Meluzíny a nevím jak tobě, Petře, ale mě teda pořádně vyhládlo, takže jdeme najít něco, kde se nadlábneme. Jsem pro. Jsme zase v háji, dneska po druhý. Přerušujeme putování a jdeme se najíst do resortu Kajlberg. Jsou sympatický, mají podobný logo jako my. Krušnohorského malíře Gustava Zindla, který nás vlastně celým tím typem na výlet dneska provázel, a vracíme se dolů do Loučný pod Klínovcem. Hřbitov v háji pod Klínovcem je podle mě nejkrásněji položeným hřbitovem, protože je odsud nádherný kruhový výhled a myslím, že neboštíci si tady docela užívají a mohou tady sledovat, co se kolem nich děje, a taky je to tematicky součást zdejší vizualizace, kterou jsme dělali pro aplikaci Živé hory a kterou si tady můžete prohlédnout.
a máme pro dnešek hotovo. Jsme přímo na hranicích se Saskem a Německo taky nabízí spoustu dobrých tipů na výlet, tak příště vás zase zloučný vezmeme třeba do Německa na Fichtelberg. Přímo u hraničního potoka Polava se nachází krásný areál pro rodiny s dětmi a pro odpočinek. A v prvním patře městského úřadu v Loučné pod Klínovcem si můžete prohlédnout galerii Gustava Zindla se spoustou jeho kreseb, obrazů a vzpomínek.